večer, milí televizní diváci. Manželský trojúhelník bývá nejčastější příčinou rozchodu nebo rozvodu. Co ale, když v takovém trojpartnerství nikdo tuto situaci nechce řešit? Bigamie? Ta je ale u nás zakázaná. V dnešních aférách se zkusíme dobrat konce, který bude vyhovovat všem. Jmenuji se Leoš a jsem letecký inženýr. Tak trochu v tom lítám. Mám na mysli svůj současný život. Po 20 letech manželství Leoš najednou neví, co má dělat. Začalo to nevinně. Byl to jak blesk z čistého nebe. Miriam je skvělá žena, já jí nechci ubližovat. Jenomže stejně skvělá je podle Leoše taky Zora. A on si bude muset vybrat. Jsem v loji až po krk. Miriam ani Zora netlačí na pilu. Obě už půl roku čekají, co bude. Kdyby to tak rozhodli za mě. Poprvé v životě fakt nevím. Si připadám jak idiot. Prvním hostem dnešních afér je pan Leoš. Pane Leoši, vy jste přišel do afér s takovým, jako myslím si, že klasickým příběhem, ale má to takový háček. Vy žijete teďka v takovém trojúhelníku a vlastně nevíte, co s tím, ale než se k tomu dostaneme, k tomu problému, jak jste poznal vaši manželku a jak dlouho spolu vůbec jako sdílíte manželství? No, my už jsme spolu dlouho, takhle. Já jsem pracoval, do teďka pracuji, jako letecký inženýr na vysokým manažerském postu letecké společnosti. A můj život, to byla práce. Ano. To byla hlavně práce, protože měl jsem to štěstí, že práce je zároveň i mým koníčkem. Ale přitom se tak stalo, že moc jsem neměl času na nějaké ty partnerské vztahy, nebo vůbec na nějaké vztahy. Až někdy je to 20 let zpátky. Na jednom firmním večírku tam vystupovala skupina. Jako hudební skupina. Jako hudební skupina. Ze zpěvačkou. Ten neskutečný příliv energie, který se valil z toho pódia do nás, aspoň já jsem to tak vnímal, tak jsem to cítil. Mě ta zpěvačka nesmírně zaujala. A stala se mojí ženou. Tam jsme si seznámili, tam jsme si dali skleničku u baru a prostě jsme si padli do oka. Co bylo dál potom? Víte, jak to bývá? Když člověka zasáhne, jak se říká, ten amorůší, tak těžko může říct, z jakého důvodu to bylo. Co se to vlastně stalo? To je blesk čistého nebe. A já jenom vím, že hodně tam teda, co bylo jakoby hlavní, tak to byla ta energie, ta živočišnost, ten život. Já jsem z ní cítil radost ze života. Aha. A vy přece jenom jako to letecký inženýr jste trošku takový jakože zdrženlivější, takže... A to abych ne... To ne? Ale ten svět kolem mě je takový. Takový, ano. A tady najednou jakože svět úplně jiný. Neměl jste trošku strach jakože z budoucnosti? Přece jenom zpěvačky jsou brané, tak jako no... Vím, o čem mluvím, že jsme přelétavé a že nám ty partnerské vztahy nevydrží. Neměl jste strach, když jste šel do toho partnerského vztahu se zpěvačkou, že vás třeba brzy opustí, že ta energie, kterou ona oplývala, jí bude chybět od vás, nebo že začnete na ní žárlit, protože přece jenom jakožto zpěvačka bude mít i těch obdivovatelů víc než jenom jednoho. Víte co, já mám z toho takový pocit, že my jsme si sedli jakoby lidsky. Málo kdy se stane, že lidi si dokážou říkat otevřeně mnoho věcí, popřímo i intimních věcí. Někdy to prostě jde, někdo si s někým sedne, někdy to nejde. A to ani nezáleží na tom rozdílu toho pohlaví. Ale faktem je, že s Miriam my jsme si mohli hned vyprávět o čemkoliv, jako kdybychom se znali už 10 let. Aha. A z toho vzniklo i to, že... Víte co, já si myslím, že
žárlivost, že to je tak trošičku otázka lidí, kteří mají nedostatek sebevědomí. Mm-hmm. Protože jestliže budu mít dostatek sebevědomí, tak si budu věřit, mm-hmm. že mi ta manželka za nikým neodejde, protože mm-hmm. proč by? Mm-hmm. No to je možná pravda, ale říká se, že žárlí i ten, kdo je hodně zamilovaný, aby náhodou se něco nestalo. Tak ale to je úplně jiná otázka. Mě by zajímalo, jak teda probíhalo další seznamování, kdy nastala ta chvíle, kdy jste si řekli, že teda spolu začnete opravdu žít, první sex, nebo jak to pokračovalo? Tak ten byl brzo. Ten byl brzo. Hned ten den? Hned na tom večírku? No, hned po něm. Tam hned ne, ale po něm. Takže to seznamování bylo celkem rychlý. Taky je pravda, že vzhledem k mému pracovnímu vytížení, mm. tak těch volných chvil není až mm-hmm. tak moc. A to se mi vlastně u Miriam, protože kdy já mám přece jenom volně, když náhodou teda nelítám, jede po světě, tak ona měla svoje koncerty, ona vždycky mm-hmm. chtěla být velkou zpěvačkou, mm-hmm. měla vás za vzor. Fakt jo. No jistě. A zase nejsem tak velkou zpěvačkou, ale dobře. Zůstem. Ale faktem je, že bohužel se jí to tak moc nepovedlo, je aha. trošku jakoby toho lokálního významu, mm-hmm. i když si to doteďka nechci asi moc přiznat, mm-hmm. ale já jsem ji vždycky v tom podporoval. Mm-hmm. Tak nějak jsme se doplňovali, ale k tomu seznamování, takže toho času nebylo moc, ale možná právě díky té naší otevřenosti a jak jsme si sedli do noty, mm-hmm. tak to šlo nesmírně rychle. Ráz na ráz. Mm-hmm. Takže ano. jste ji požádal vlastně brzy i o ruku. Ano, to úplně vyplynulo, mm-hmm. asi to nebylo tak úplně ta romantická představa toho požádání o ruku, ale my zpěvačky nejsme až tak romantické. No teďka jsem si myslel, že ano. Ne, jako, možná jako které, nechci to bagatelizovat. Co potom? Já vím, že vaše manželství, přestože fungujete 20 let v manželství, je bezdětné. To bylo vaše rozhodnutí, nebo jsou tam nějaké zdravotní problémy? Omlouvám se, že se ptám na takové intimní věci. Ne. Bylo to společné rozhodnutí, i když teda je pravdou, že to tak trošku vzešlo od Miriam. Mm-hmm. Protože, jak jsem předeslal, ona prostě byla hodně na té kariéře, žila tím zpíváním. Ano, mm-hmm. žila tím, chtěla si vybudovat kariéru a cítila, že to děcko by v tom bránilo. Mm-hmm. Já vím, že to zní možná takhle špatně, že dá někdo kariéře přednost před dětskem. Já to znám. Takže ale já si myslím, že prostě lidi jsou různý. A je pravda, že ani já asi jsem necítil až natolik nějaký ty otcovský pudy. Mm-hmm. že když tohle to vzešlo z naší společné řeči, tak celkem bez problému se s tím souhlasil a tak jsem i to manželství bral, že to tak bude, prostě děti mm-hmm. nebudeme. Mm-hmm. Ale žil jste plnohodnotný život se svojí manželkou, spokojený, každý měl svoji kariéru a jako ty děti jste vlastně k tomu nepotřebovali. No, a možná je pravdou to, že tím, jak jsme měli každý svoji kariéru a tu rozdílnou mm-hmm. a že jsme se teda viděli míň, mm-hmm. tak o to jsme si možná byli vzácnější mm-hmm. a ty společné chvilky byly úžasné. Mm. Já ale vím, že vaše manželství teď prochází takovou jakože krizí. Jestli se tomu dá říct krize. Řekněte mi, co se stalo. No. Moc se vám do toho nechce, ale proto jste přišel. Já totiž přesně nedokážu říct, já dokážu říct technicky, co se stalo. Tak řekněte to technicky. Ale co se stalo jakoby ve mně, ano, dost dobře ano. nechápu. Jste inženýr, vlastně my to budeme brát tak, že to vezmeme přes tu technickou stránku. Jo. Tak co se stalo technicky? Cirka před půl rokem. My máme sousedy, sousedíme spolu i zahradama, občas mm-hmm. takhle, jak to bývá, tak v létě, grilovačka, když náhodou vyjde. Jasně, máte dlouho dobrý sousedy známe. Teda. V pořádku, ne. Ono se říká rodinu a sousedy si nevybíráš, že jo? Takže jako někdy to neklapne. Tady to klaplo, tady to funguje. Klapalo. No a někdy před půl rokem jsme dělali zase odpoledne takhle společnou grilovačku. Mm-hmm. A já jsem šel pro dřevěný uhlí do garáže. Mm-hmm. A Zora, teda sousedka, tam za mnou přišla. Aha, taky pro uhlí? Ne, pro sex. Pro co, prosím? Pro sex. Pro sex? Hned tam na kapotě auta. To je ale jako taky živočišná žena, když se to vezme kolem a kolem. To se vám líbilo? No, líbilo se mi to. Líbilo se vám to. Nebránil jste se? No, na sex musí být dva, nebránil. Já vím, ale říká se, že jako, když to přeženu znásilím, může spíš muž ženu, než žena muže. Ono to tak vypadá, že vás ta sousedka trošku znásilnila. Nebo aspoň rychle přemluvila. No. No, rychle přemluvila.
No, a jak to pokračovalo? Tak jako dobře, někdy to na člověka přijde, že to rychle, je to takový nějaký put, že teďka zrovna tady je příležitost a jdeme od toho a zase jdeme grilovat a je všecko v pořádku. A tam jsme šli potom grilovat. Víte co, tady nastal takový drobný problém, že z našeho manželství z Miriam se to asi 5 let vytratil sex. Jako a... úplně? Úplně. Jako neměli jste příležitosti, nebo vás to už spolu nebavilo? Příležitosti byly, ale tak jako ono to, víte co, já je rozhodně nechci dávat nic za vinu. Každý na to má svůj podíl. A prostě jako kdyby jsme spohodlněli. Jasně. Prostě to najednou vyšumělo a my jsme se o tom ani jednou nebavili, nikdo jakoby neměl důvod. Nepřišel od nikoho ten impuls. Ne. Asi to zevšednilo, ale já si myslím, že právě proto vznikla ta garáž tenkrát. A pokračoval jste v tom vztahu s tou Zorou? Ano. Pokračujete dodnes? Ano. Ale já bych nechtěl, aby to vyznělo, že to bylo, nebo že to je jenom o sexu. Ten tam hraje velkou roli. Ano. Ale víte co? Zora žije v úplně jiném světě a má kolem sebe úplně jiný svět. Jaký? Kolem ní jsou ty, no už mám vnoučata. Aha. Ty malí děcka, to jsou někdy kouzelní nedělní odpoledne, když jdeme do zoologický s těma vnoučátkama. Takže vy už jste to posunul, ten vztah, jako od toho sexu i k takovému rodinnému životu, rozumím tomu správně, že se stýkáte s vnoučátkama své milenky. No, jdeme třeba společně tak na ten video. A oni vědí, jako kdo jste, že jste kamarád babičky? Tak. Jo, vědí. Jako vědí, kamarád. Vědí. Co na to Miriam? Ta to ví? Ví to, protože já mám vlastně tu ženskou pořád rád. Myslíte tu svoji ženskou? Ano. Takže se asi nechcete dát rozvést a nechcete ani opustit Zoru, rozumím tomu správně? Kdyby to šlo dohromady. To asi nepůjde, pane Aleš. Ale já jsem... Jako, že byste měl Zoru na sex a na ten rodinný život a třeba s Miriam jezdil na dovolený, nebo jak si to představujete? Já vím, že to nejde. Kdyby se to dalo spojit do jedné osoby. Já jsem to musel Miriam říct, protože já jsem cítil vyčitky svědomí. Já vím, že se říká zatloukat, ale mně to připadalo strašně nefér. A možná, že jsem i čekal, že vlastně to rozhodnutí za mě udělá možná i Miriam. Protože Zora to manželovi taky řekla, dokonce se od něj odstěhovala. My se možná Miriam zeptáme, jestli udělá to rozhodnutí nebo ne, nebo jestli s váma chce zůstat, i když jste jí nevěrný, a to docela už zásadně, že nejde jenom o ten sex. Za chvíli přijde do studia Miriam. Jmenuji se Miriam a jsem Leošova žena, i když to teď tak nevypadá. Miriam přiznává, že s Leošem řešili především každý svoji kariéru. Leoš byl často mimo republiku služebně a já jsem tak 4x hrávala do měsíce s kapelou. A právě proto se oba dohodli na tom, že nikdy nebudou mít děti. Je lepší být skvělá zpěvačka než mizerná máma, ale to je můj názor. A Leoš s tím souhlasil, takže by se měl teď zpamatovat. Mým druhým hostem je Miriam. Manželské přivítání, to se mně líbí. Dobrý večer, paní Miriam, ještě jednou. Jsem ráda, že jste přijala pozvání, protože my tady chceme se dobrat nějakého konce, který by vyhovoval vašemu manželovi, vám a i té třetí osobě, která figuruje teďka ve vašem manželství. Bohužel. Bohužel. Jak jste se vůbec dozvěděla, co se stalo mezi vaším mužem a vaší sousedkou? No, dozvěděla jsem se to od Leoše z toho důvodu, že my jsme si jednou prostě udělali večeři pěknou. A já jsem na něj koukala už delší dobu, že je takový jako nesvůj, takový neklidnej. Tak se říká, co se může dít. A říkám, asi třeba v práci nějaký problém nebo tohleto. No a při té večeři mi to vlastně řekl. Jako, já to řeknu upřímně, svým způsobem jsem ráda, že mi to řekl, ale svým způsobem nemusela jsem vědět všechno. Jasně. Takže byste jako byla radši, kdybyste to nevěděla a žila v takovém tom sladkém nevědomí, i kdyby vám byl třeba manžel dlouhodobě nevěrný?
Nevím, jestli to tady manžel říkal, ale my už máme delší dobu jako trošku sexuální výpadek. A tak když jsem se nad tím potom zamyslela, tak jsem si uvědomila, že vlastně ani bych se tomu nedivila. Mm-hmm. Mě jediný, co mě nejvíc zranilo, že to byla moje nejlepší kamarádka, sousedka a ještě vlastně v době, kdy my všichni seděli na zahradě a oni to odbývali si v garáži. Pane Leoši, vy jste řekl i tyhle ty podrobnosti vaší paní, no to možná jste nemusel. A tak já jsem už nechtěl nic... Tajit. Ano, řekl jsem všechno. No, to mělo jeden důvod, protože já jsem přišla do garáže hned potom, což jsem to nevěděla. Ano. A prostě to auto bylo podrapané. Aha. Od čeho nevím. A říkala jsem, to je divný, jako tady není nic, co by tady mohlo být, co by mi to mohlo podrapat, tak ještě to říkám Leošovi a říkám, ty jsi někde byl s tím autem, ale lidi, já nevím, že by si někde byl. On říká, ne, nic se nestalo. No a pak vlastně při té večeři mi to vlastně řekl kompletně celý, i proč to auto je podrapaný. Myslíte si, že v tom manželství jste udělala nějaké zásadní chyby, které kdybyste neudělala, tak by tady k tomuhle nedošlo? Přece jenom 20 let žít s jedním člověkem. Vy jste si asi předtím nebyli nevěrní, nebo Leoši, byl jste předtím manželce někdy nevěrný? Rozhodně ne, já neměl důvod. A vy, Miriam, vy jako zpěvačka máte měla jsem hodně příležitosti, ale neudělala jsem to, neměla jsem důvod. Mm-hmm. Jo, protože jsme si vyhovovali a já nevím, no Leoši mám pořád ráda, měla jsem ho vždycky ráda a nikdy mě to nenapadlo prostě udělat to nějak jinak. Ani ten sex vám nechyběl, když tady padlo, že vlastně už nějakých 5 let abstinujete, co se sexu týká? Já nevím, ono to tak vyplynulo ze všech okolností, že si člověk zvykne, protože Leoš začal víc jezdit na ty služební cesty, tak prostě to nějak tohleto. Mně se to vlastně začalo v období, kdy my jsme začali i víc koncertovat, tak jsem říkala, jasně, už je to tady a tohleto. Prostě jsem to pustila z hlavy, já se přiznám. Asi je to víceméně moje chyba, že já jsem třeba na to nedávala ten impuls pravej a tohle to. Prostě jsem na to zapomněla. Nepřišlo mi to tak podstatný, tak jako to, že konečně začíná ta kariéra. Se vám rozjíždí kariéra. Hmm. Teď ale nastala ta situace, že Leoš si našel milenku, jestli to tak můžu říct. Je to vaše nejlepší kamarádka a ještě bych pochopila, protože Leoš tvrdí, že vás má rád, vy tvrdíte, že máte ráda jeho. Pochopila bych, že chlapovi v jeho věku prostě ten sex chybí a že si najde milenku vyloženě jenom na sex. No, to bych jako ještě tolerovala. To byste taky chápala? Jo, to bych tolerovala z toho důvodu, protože vím, že se tohle to stalo. Ani mě nenapadlo, že to je 5 let. Mm-hmm. Mně to nenapadlo, prostě mi to přišlo jako chvilka. A nenasadila jste nějaké ženské zbraně, abyste to třeba zvrátila, když jste se dozvěděla, že vám je Leoš nevěrný? Že jste si řekla, no tak teď tak na to skočíme. Jako jasně, teď si koupím to nejlepší prádlo. A já mu ukážu, že teda jako doma je to pravý. Mně by to připadalo, jako kdybych se měla strapňovat. Fakt, to bych asi neudělala. No, ale to je v rámci boje. Já vám rozumím, možná ale škoda. Aha, to mě nenapadlo, mně to přišlo, že bych vlastně najednou zachraňovala něco, co jsem pokazila já. A to by nebylo asi fér. Nikdy jsme nic takového neměli, že by nikdy jsme se nějak nehádali, všechno jsme vyřešili v klidu. Tak jako proč bych najednou měla tohle to nasazovat, mě přišlo divný. No ale kdyby od vás vyšel, neříkám zrovna ten večer po té večeři. Jasně. No ale tak to nějaký impuls, kdybyste začala vysílat třeba by Leoš zjistil, že jako doma je to fakt nejlepší, že nemá ale proč. Ale co se nestalo, se ještě furt stát může. No nevím, no když už jsme dneska tady. Tady už řešíme otázku toho, kdo vlastně podá žádost. Mně spíš přijde, že řešíme to, že Leoš se neumí rozhodnout. No přesně. No a takže jako když já mu dám ten pravý impuls. On čeká, že dáte impuls, že požádáte o rozvod možná, že teď už čeká, teď už to došlo tak daleko, že už čeká. Myslíte? Asi na jiný. Myslím, protože tady zaznělo od Leoše, že vlastně už se stýká s rodinou vaší kamarádky. Že to vím. Že už chodí prostě na výlety s vnoučatama. Jestli jsem dobře informovaná, tak jako vaše milenka se už odstěhovala od svého manžela? Ano, ta se odstěhovala. Po tomhle tomu ona mu to řekla taky. Nevím, jaká to byla souvislost, jestli si řekli s Leošem, že to řeknou rodinám. Mm-hmm. To nevím, jak to tam u nich bylo, ale ta se odstěhovala. No ale Leoš tady řešil i takovou otázku, že vlastně ten rodinný život, že najednou ty vnoučátka na tom výletě, že mu to najednou začalo dělat dobře. A že tak trošku začal litovat toho, že ty děti nemá, nebo pochopila jsem to jinak, Leoši? Asi správně, prostě to je
jináčí život a možná, že i já jsem do toho nějakým způsobem dospěl. Mm-hmm. Že jsem se dostal do nějaký fáze. A to jsi mi to nemohl říct dřív? Ale já jsem to tak nevnímal, já jsem necítil, že by mi něco přímo dobře, ale ty jsi mi nemohl dřív říct, jako pojď, hele, něco bychom měli vymyslet, mě prostě chybí asi děti. Ale já jsem to tak, ty se to snažím říct, já jsem to tak necítil. A když jsem to poznal se Zorou, že jsem se dostal. Ale furt toho... mi to ještě celou dobu mohl říct, i když už to poznal u ty Zory, tak jsem mohl říct, hele, no prostě víte, co, asi tam... ty děti mi chybí. No, tam asi nastaly dva aspekty, nejenom děti, ale i ten sex, že jo? A tam, jasně. Když si dáte do rovnováhy, co vám chybí, anebo co máte, tak pak jdete za tím, kde to máte, no. Já tomu rozumím, tomuhle tomu, ale z druhé strany vždycky jsme měli vztah takový, že jsme jednali fair, takže tohle nechápu teďkom, proč mi neřekl. Jako já si myslím, že je spousta možností, jak to dítě mít. Myslím si, že teda v mém věku už asi bych dítě mít nemohla, nebo jako bych mohla. Jsou i starší možná maminky, nevím. Ale je spousta kojeneckých ústavů a tohle to není problém. Teď můžeme si tam dojít prostě pro nějaké... A co tvoje kariéra? No právě. To je najednou změna názoru. Ale to... no, i ta kariéra se dá nějak utlumit. Víš co, já jsem schopná pro to udělat pro nás dva cokoliv, ty to víš moc dobře. Ale tohle to přece řekl... od základu bylo, že jsi kariéra na prvním místě, tak já jsem to tak bral, ty si nikdy ten názor nezměnila, ale alespoň jsi mi to nikdy neřekla. Nikdy jsme se o tom nebavili, že bych ho změnila. To je pravda. Ale ty si nepamatuješ, když k nám chodili neteře? No jo, ale to je takový to půjčený dítě na půl hodiny a když začne brečet, tak prý s ním, že jo? To no, jako... A cítili jste to oba dva stejně, že když vám přišlo takové malé dítě, že jako ano, ťuťuňuňu, ale rychle vrátit, protože... Ne. Ne. Já ne, já jsem jako v ten moment říkala, sakra, asi jsem udělala chybu, a, ale protože jsem neviděla, neviděla, ale protože jsem měla strach Leošovi říct, že jsem změnila názor, třeba aha, by to dítě už taky nechtěl. Jasně. Jo, takže už jsme byli dohodnutí na něčem, takže už jsem to nechtěla tohleto. A ono v tom ale ten věku... mateřský pud prostě se v té ženské probudí, ať je to jak chce. Když vidíte to malý miminko prostě voňavouký, sladký, tak prostě se to stane. No. Takže jako, ale nikdy jsme se o tom nebavili. Už víc od té doby, co jsme si dali pravidla, že děti mít nebudeme, tak jsme se o tom nikdy nebavili. No, teď to už to asi jako, teď už to jako se nedá vzít zpátky. Nedá, to což mě mrzí teda. Dneska mě to mrzí, protože jako... Já ani nevím, jestli byste dostali nějak třeba do pěstounské péče nebo v rámci adopce nějaké dítě, to nevím, jak to chodí. Nicméně zase... Nechci vás urazit, ale v jistém věku jako mít malý miminko doma je náročný. Nemusí být úplně malinký zase, no, protože jsou tam i větší děti, které by si to i zasloužili. Jasně. A když to řeknu, tak jak je to, tak ta kariéra u mě opravdu už jsem pochopila v mém věku, že to není asi to, co bych, nebo kde bych ještě vystřelila vejš, než bych měla. Že už si myslíte, že jste dosáhla vrcholu? Že jsem dosáhla vrcholu, že už by to mohlo jenom upadat, protože jsem byla jenom oblastní zpěvačka, nikdy jsem nebyla tak jako vy úspěšná. Děkuji, no já si to o sobě zase nemyslím, ale takže to jako Leoš si myslím, že vydělává dost na to, aby nás uživil oba. Kdybyste si vzali dítě, kdybychom si vzali jako, dítě, tak jako v rámci adopce. Barák máme veliký, takže jako i to děťátko by tam mělo. Umíte si představit, že to jako skončí jinak? Dítě ne. mít nebudete, vy se rozvedete s Leošem a budete na všechno sama. Neumím si to představit. Zvládla byste to materiálně se o sebe postarat? Materiálně určitě. My nejsme na sobě finančně závislí, když to takhle řeknu. Mm-hmm. Ale barák asi postavil, tak nějak se postavil společně, jakože... tak nějak každý jsme si přispěli svou částkou financí, jak to bylo možné. Je fakt, jasně, že Leoš teda tam dal víc financí, to je pravda. Mm-hmm. To nemůžu říct. No jako, co by se stalo? No museli bychom prodat barák, protože já bych ho nevyplatila. Mm-hmm. Na to nemáte? Na to nemám, abych ho vyplatila, no, ale jako... No, neumím si představit, že budu bez něj, protože nikdy jsme si neudělali nic zlýho. Ať si klidně milenky má, když to řeknu hloupě. Mm-hmm. Ale ať zůstane se mnou, protože myslím si, že v našem manželství nebyl jediný problém mimo toho sexu, který je teda dneska už vidím. Leoši, já se ještě musím zeptat, než pozveme dalšího hosta. Ve kterém vztahu jste spokojenější? V tom bezdětném, v tom, kde... převládá kariéra, ale nic špatného jste si neudělali, souzníte spolu, anebo v tom vztahu, který je plný jiného rodinného života i toho sexu. Teď. To kdybych věděl. No, a to je to je ten problém, to kdybych věděl. Oba dva světy, tím, že jsme si s Miriam nic neudělali, tak já v tom našem životě nevidím nic špatného. Mm-hmm. Takže já
je to hezký život, který má svoje plusy, svoje klady. Miriam je skvělá ženská. Děkuju. Je tolerantní, protože to by asi žádná žena takhle jakože... Hledá řešení. Přesně, přesně. No možná to řešení přinese do dnešních afér ta třetí osoba, která funguje v tom vašem trojuhelníku. Třeba ona bouchne do stolu a řekne, tak buď to bude tak, nebo tak. Uvidíme. Uvidíme. Přijde zhora. Jmenuji se Zora a jsem zubní laborantka. Jsem stále ještě vdaná a mám dvě odrostlé děti. Manželství Zory ale nyní prochází velkou krizí. Ano, zblížili jsme se s Leošem a je to kámen úrazu. Zora a manželka Leoše Miriam přitom kdysi bývaly kamarádky. Mrzí mě, co se stalo a opakuju, fakt jsem to neplánovala. No a konec konců chápu i Miriam, že se na mě zlobí. Dalším hostem je Zora. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, dvě kamarádky se nepřivítaly, to je škoda. Skončilo jedno kamarádství, začal ale hezký vztah, jak jsem se tady dozvěděla a jak jsem i viděla. Paní Zoro, jste zamilovaná? Jsem moc. Vyhovuje vám to partnerství s Leošem? Já bych s ním strašně ráda byla, ale... To se nadivím. Chtěla bych ho mít pro sebe, ale prosím tě, Miriam. Jasně, dělit se. Mě to prostě mrzí. Mě tohleto mrzí. Ale vy jste byla tou iniciátorkou toho vztahu nebo toho, co teďka prožívá pan Leoš. Vy jste, aspoň podle toho, co tady pan Leoš říkal, vy jste ho tak trošku znásilnila, je to pravda? No, on na mě tak jako před tý grilovačce se tak jako koukal a ono to tý ženě jako něco řekne, že jo? Nějaký ten alkohol, nějaký to pivko. Taky to tam taky bylo. Tak a já nevím, mě strašně začal přitahovat, úplně to bylo fakt silnější než já, to na vás přijde taková jiskra, která přeskočí a já jsem... Přeskočila teprve teď? No. Co vím, tak už mi to říkáš léta, že se ti líbí. No líbí, ale jako... Že na něj vlítneš hned jako to. Já jsem totiž začala i z něj cítit najednou tu jiskru, kterou předtím jako jsem necítila, chápeš to? Chápeš, že on se takhle chová ke každé ženě, ale aby s ním každá hned vlítla jako... A proč se teda nechal? No. A líbilo se mu to. No, nechal jo. Se, no, protože tam bylo... A nebylo to jednou. No to já vím, že už to nebylo jednou. Vy jste byli kdysi důvěrné kamarádky, paní Zora a paní Miriam. Říkali jste si i takové důvěrnosti, jakože věděla jste třeba, Zoro, že to jejich manželství tak trošku už je bez sexu, no, že spolu žijou jako sourozenci. To jsem se dovolila jí říct. Prosím tě, ty bych to věděla, že všechno funguje, že všechno... No dobře, no tak seš ty tak... zachraňovatelka, seš nějaká... No ale tak jako, promiň, když jako dva... Pět let vlastně se říkala, že spolu nespíte, no tak kam to asi povede? Kam jako to povede? Co jsi čekala, že kam on to už povede? Nebude nikdy no, jako mít ale sex? Ale furt se to dalo řešit. A ne, že ty mě budeš zaskakovat. Jako nezlob se na mě, ale to se dá řešit i jinak. A ne, že ty budeš zaskakovat za mě a dělat mojí práci. Jako nezlob se na mě. Paní Miriam, já bych tomu neříkala práce, to je přece radost. Mě, tak dobře, tak mě radost. Mrzí, no. Mě to strašně mrzí. Prostě, já vím, ale hrozně ti to mrzí. Jako vám to ale prostě že jsi ublížila dvou lidem, tě nevadí. No ale tak nebyla jsem na to evidentně sama. Zoro, jaké bylo vaše manželství v té době, kdy proběhla ta kapota? No... Víte, moje manželství jako je tak nějak... Prostě není to dobrý. Je to jako... Jo. Takové... Možná, že fakt, kdyby všechno fungovalo, kdyby si s ním spala, nebyla ten... A co s tím má společného tvoje manželství? No, já se ptám, já říkám kdyby. Jo, kdyby. A vaše manželství bylo taky bez sexu? No, ne, bylo se sexem, ale jako no. Zase jsme se jako hádali dost často. Krize manželská. No, prostě... Byla jste někdy předtím svému manželově nevěrná, nebo to byla první nevěra tady s Leošem? Ano, tak jo. Jo? A váš manžel se to dozvěděl, nebo ne? Ne. Měla jste to jenom jako takovou bokovku. Takže jako tohle je další štace? Ne, já si s Leošem rozumím a já bych byla ráda. Ale to jste si rozuměli i předtím.
Než jste byli v té posteli, tak jste se rozjeli předtím. Ta jiskra. Zoro, já ale vím, že vy jste to jako posunula. Možná, že jste tím vyřešila i to vaše manželství, které, jak jste říkala, prochází krizí. Mm. Vy jste to posunula tak, že jste se z toho manželství tak nějak jako odstěhovala ze společného bydlení a bydlíte někde jinde. Je to pravda? Samozřejmě, já nechci, prostě neunesla bych mít jakoby dva muže. Mm. Jo. Chci opravdu jenom jednoho. Já taky. Tak a co jsi pro to udělala? Že? No, takže... dovol. No tak jako, vy se třeba hádáte, vy jste se třeba hádali od rána do večera, no, my jsme zase klidní. No dobře, no ale jako k tomu ještě něco patří, k tomu manželství, nemůžete žít jak kamarádi. No to já vím, že k tomu něco patří. No, nebo si kamarádi, zůstaňte a já půjdu s Leošem. Chci se zeptat, ten podnájem nebo pronájem, jo. Vy bydlíte v pronájmu? Teďka. Bydlím v pronájmu, protože... A ten si platíte sama nebo vám s tím pomáhá? Trošičku mi... pomáhá teda můj manžel Šimon, protože on... Váš manžel Šimon vám platí pronájem, kde se stýkáte s Leošem? Pomáhá mi trošičku, to je protože... výborný systém. No tak on... To vám dlouho vydrží, je ale. To hodnej člověk. No je to hodnej člověk, to je... Já bych to jmenovala trošku jinak. On by hrozně rád, aby jsem se k němu vrátila, takže já nic nechtěla od něj, ale on prostě jinak nedal. Aha. Já totiž takhle, já chci, aby se fakt Leoš rozhodl sám. Je to pro mě strašně důležitý. Já nechci být, jakože bych někoho někam potáhla nebo jo. Tak. Fakt ne, hele, je to na něm. Jo, to je výborný, takže no. Jako ty to načneš, rozbiješ, ale je to na něm. Je to na něm, mm-hmm. Je to fakt na něm. Ano. Prosím. Já jsem to říkal tady na začátku, vždycky jsou na všechno potřeba dva. To je pravda. Až já tři. Jsem neřekla nikdy, že v tom nemám kus viny. To jsem nikdy neřekla, že v tom našem stavu nemám kus viny. Ale já teď nechci svalovat na tebe vinu, ale taky nechci, aby tady byla Zora napadána, jakože ona všechno rozbila, protože to taky není pravda. Protože i já v tom mám kus svý viny. Vlastně všichni tři. Dobře, kdyby za tebou nepřišla, neříkej mi, kdyby za tebou nepřišla do té garáže, že by ta vina nebyla. No, ale že by co, prostě ty si... mohlo to tou garáží začít, ale taky skončit, kdyby... Víš co, ale on se na mě tak jako díval hrozně. Hrozně se díval jako a to tě přitahovalo. Chtěl jako prostě jo. Takový to... No, tak to mi řekni teda, odkud byl ten impuls, jestli teda od ní, nebo ty... Já si ho neuvědomuju. Ty si to neuvědomil, no to je opravdu přesně ne. Ono. Ty si zase všechno špatně jenom pochopila, nic jiného. Nic jiného. To je jak ze vším. Jako pro mě, ale s tou informací, že spolu teda fakt těch 5 let nejste, no tak jako... Jste nějak musela naložit. Vy jste vlastně chtěla pomoct Leošovi. Já jsem zapomněla, ty jsi taková zdravotní sestřička, která se pěkně stará. Ale jemu se to líbilo, on byl tak šťastný, jo. A jemu se i líbí můj styl života. Já jsem takovej rodinný typ. Vařím ráda. To já taky. No. No. Ale moc často jako ne, protože seš furt někde fůč, víš? Ale my jsme vždycky spolu. Když přijede domů, já jsem doma. Víš to dobře. Leoši, vy jste šťastný muž. Vy jste vlastně... No, nepřipadám si tak. Já vím, ale jste šťastný muž, protože o vás stojí 2 krásné dámy. Vidíte, jak je to zavádějící? No. To by si každý myslel, jaký je to štěstí, ale ono to teda moc velký štěstí. Ne? Asi to bude na vás se rozhodnout, která ta žena je pro vás důležitější. Můžu v tomhletom... do toho vstoupit? Můžete, samozřejmě, paní. Možná, že by to sem nemělo patřit, ale možná, že už by se to konečně mělo vyjasnit. Víš, proč tě vůbec Zora chce? Prostě neříkej, nevíš. Že je to kvůli sexu, jo? Ty no, není to jenom kvůli... Tebe jsem se teď na nic neptala. Není to jenom kvůli sexu, prostě si... Už ti řekla o svém synovi? Já nevím, co který máš je gambler, feťák, že potřebuje peníze? Už ti tohle to řekla? A ona ví moc dobře, že jsi zabezpečený. A proč odešla z toho baráku, ti taky řekla? Protože svoji půlku musela prodat. Její manžel to ani chudák neví. Musela prodat, protože musí financovat svého syna. To ti řekla? Zoro, je to a tohle to je ten důvod totiž, protože ona hledá někoho, kdo bude financovat tyhle ty věci, víš? Je to pravda, Zoro? Je to pravda, ale nehledala jsem si muže s jistými příjmy. A řekla jsi to svýmu Šimonovi, že jsi prodala tu půlku baráku? Ještě ne. No, to je hezký. A to je přesně ono. Je pravda, že váš syn je v problémech finančních. Je. A chcete mu jako matka pomoct. Určitě. A ten impuls, když jste šla do té garáže za Leošem, myslela jste tady na to, nebo jste opravdu jednala živočišně? Ne.
Ale to vám nikdy nikdo jednala nepřiznal. Jsem jako tak, že prostě opravdu jsem se zaláskovala. A ne, to, poprvé. Že zrovna jako Leoš má ty finance a že mi to může nějakým způsobem pro mýho syna být dobrý, tak to je druhá věc. Už jste požádala Leoše někdy o nějaké peníze, aby vám dal, abyste je mohla předat synovi, třeba jste mu zalhala, že si chcete koupit něco hezkého na sebe nebo pro vnoučata něco koupit? Tak jednou. Jednou. Věděl jste to? Vadí vám to, Leoši? Věděl jsem, že mě požádala o peníze, nevěděl jsem, že to je prostě nátora. Protože bych s tím asi úplně nesouhlasil. Ona to tají i před svým mužem, víš, totiž. No, to není lepší to netajit a zajít k nějakému odborníkovi, aby se syn vyléčil a aby vám nezasahoval do života, protože vy jste teďka na rozcestí vrátit se, žít ten život. Možná ty problémy v manželství byly i způsobené tady tímhletím. To je možný, no. Taky hodně jsme o tom přemýšleli, no. Víte co, kdyby se vyřešilo tady tohleto, pak byste se mohla opravdu jakože věnovat Leošovi jako svému partnerovi, pokud to teda takhle Leoš cítí. Já bych strašně ráda. A dopadne to. A nemusela byste do toho zatahovat nepěkné věci, které provádí váš syn. To by asi bylo v rámci toho, že jste matka, asi nejlepší řešení a ne zhánět peníze, aby si váš syn mohl zahrát. No, to určitě. Nevím. Leoši, vy stále nejste rozhodnutý i teďka po této informaci, s kterou ženou chcete zůstat? Pro mě je to dost nová informace a já jsem nikdy ani si ve své kariéře nebyl zvyklý dělat unáhlený rozhodnutí. Mm-hmm. To je pravda. Mm-hmm. Já si to chci nějakým způsobem uspořádat a promluvit si se všema zúčastněnýma. Nebudu říkat žádný, nemůžu, nemám ho. Nemáte ho. Zatím stále máte rád svoji manželku. To bez pochyby. A jste rád i v přítomnosti Zory, která zase žije úplně jiným životem a je vám blízká. To taky. To taky. No, my se vám pokusíme poradit, protože naše publikum celý ten příběh slyšelo, takže si na to udělalo nějaký obrázek a teďka vyjeví svůj názor. Uvidíme, jak to dopadne. Budeme hlasovat. Pan Leoš žije v relativně spokojeném manželství už 20 let s paní Miriam. To manželství je bezdětné a posledních několik let také bez sexu. Pana Leoše svedla jeho sousedka, nejlepší kamarádka Miriam, paní Zora. Leoš je teďka v kleštích a neumí se rozhodnout, s kterou ženou chce vlastně žít. S Miriam má stále hezký vztah, má ji rád jako svoji manželku, je to jeho žena života, ovšem se Zorou zažívá něco, co předtím nepoznal. No a já se vás, milí diváci, ptám, myslíte si, že by měl pan Leoš setrvat v manželství s Miriam a opustit milenku Zoru? Nebo naopak, pokud si myslíte, že ano, zmáčkněte modré tlačítko. Pokud si myslíte, že ne, zmáčkněte červené tlačítko. Můžete začít hlasovat teď. Prosím, skončete hlasování nyní. Děkuju. Za malou chvíli se dozvíme, pane Leoši, co by vám radilo publikum, respektive většina lidí u nás ve studiu. Pokud se rozsvítí modrá barva, znamená to, že si lidé tady ve studiu myslí, že byste měl setrvat v manželství s Miriam a opustit svoji milenku. Pokud se ale rozsvítí červená barva, znamená to, že byste měl začít žít plnohodnotný život se svojí milenkou. Tak se podíváme na výslednou barvu. Prosím, teď. Samozřejmě je to jenom rada lidí, respektive názor lidí, jak by se ve vaší situaci zachovali. Neznáme úplně všechny podrobnosti, víme jenom to, co jste nám tady vy tři řekli. Ještě vám můžu nabídnout radu odborníka, protože toho máme připraveného taky. Třeba ten odborník vám řekne, jak s touhletou situací naložit. Taky sledoval samozřejmě, jak se to tady vyvíjelo. Určitě, protože nic proti hlasu lidu, mm-hmm.
hlas lidu, hlas boží. Ano. Ale v každém případě při takovémto zásadním rozhodnutí asi tohle to není to směrodatné, co mě může zvážit na těch váhách. Samozřejmě každý to posuzuje podle sebe, co zažil v životě a můžou to být rozdílné názory. Přesně tak, ale ten názor odborníka je, myslím si, nesmírně vážný. Na něho možná dáte. To bych nechtěl úplně říct. Dobře, ale odborníka pozveme. Přichází Radim Uzel. Dobrý večer, pane doktore. Tak vy jste asi slyšel tu ukázku toho klasického trojuhelníku manželského, co na to říkáte? No, opravdu je to klasika. Shakespeare by to nenapsal lépe. Pane inženýre, jak se cítíte mezi těmito dvěma ženami? To je opravdu symbolické. Ale je šťastný člověk. Jeden muž a dvě ženy. Ale to je opravdu jak přes kopie. Vlády takhle padají, prosím vás. Nemusíme pro příklady chodit daleko. Ano, nedávno jsme ano, to zažívali. Vysoce postavení činitelé se zmítají v takovýchto problémech. No vidíte. No, a jak dopadne... je máme řešit? No vidíte to. Aby se mohlo zaujmout dobrá rada, dobré stanovisko, je zapotřebí ještě individuálně mezi čtyřma očima hovořit s každým z vás. To není možno před diváky, před kamerama, protože já jsem z těchto vašich hovorů vycítil, že ještě mnohé nebylo řečeno. Jemné niance, které to velmi často ovlivňují, víte, protože na první pohled to vypadá úplně jinak. Támhle něžná blondýna a on je takový divoch, poškrabaný auto v garáži, vrhne se na nějak lvice. No řekli byste to, prosím vás, do této... Dokonce se přiznala, že už jako v manželství no, i nějaké ano, ty nevěry... No ano, taky za občas jsem letám. Ježiš, tak komu se to nestane? Podívejte se, já bych vám mohl sloužit nesčetný učitel. Já mám dobrýho kamaráda, který je v podobné situaci a zvolili, já neříkám, že byste to takto měli udělat, ale zvolili, že prostě žijí nadále ty dva manželské páry v otevřeném partnerství, říkají tomu nadrodina, a oni se smíří s tím, že si toho chlapa občas někdo půjčí, že jo? Ježiši. A tohle to, no vidíte, ne, pro někoho neumím je to nepředstavitelné řešení. A pane doktore... Ale oni jsou šťastní. Podívejte se, každý člověk je individuální, každý člověk to jiným způsobem vnímá. Jak my třeba absolutně nejsme schopni pochopit více ženství. Jak je to možné? Pán Leoš, jo? Harem. Vždyť to přece by... Mně řekl řidič taxíku v Káhiře, že má 3 manželky a že je nejšťastnějším člověkem na světě. A pojďte, kolik máte manželek vy? Já pojďte, jenom jednu. A mě málem vysadil z auta, že nebudu mít na zaplacení. No ale ono to v těchhle... Jako oni dělají ty ženy na ty muže. No, ne, tam je to naopak. Pardon, že to naopak? Já skáču, v těchhle těch zemích je to tak, že vlastně ten manžel, když má 3 manželky, tak všechny 3 musí zabezpečit stejným dílem. Aha. To vy byste na tom byla, paní Miriam, i tady Zora by na tom byla dobře. Někdy se domluví na hierarchii. Té nejstarší většinou stačí, když ty dvě mladší komandují. A nemusí mít vůbec žádný sex, to jí stačí k naplnění orgastického libida, že má podřízet. Ale já nepotřebuju tohle. Ale já vím, že vy to nepotřebujete, já to říkám, že takovýhle případy existují. Pane doktore, můžu se ještě zeptat, nebylo by pro tyhle ty 3 řešení, že by to dali všichni 3 dohromady? No tak podívejte se, to nevyřešíme tady a teď, protože pochopitelně to narazí na bariéry různého odporu. To, někdo tomu říká psychoterapie, někdo tomu říká ukecat ty lidi, že? To je všechno možné. Já mám takový jeden, že řešení to má, nicméně každý musí přispět svou troškou do mlýna. Marná sláva. Můžu se ještě zeptat, pane doktore? Jediná výhoda v tom, vážené dámy, můžete se zeptat, jenom toto ještě řeknu, že s největší pravděpodobností, poněvadž je vám tak jako kolem těch 50, jak jsem pochopil, už asi moc teda nevotěhotníte. S největší pravděpodobností. Ale... Já bych vám to dítě rozmluvil teda opravdu. Já jsem se původně na to chtěla ještě zeptat. Pokud byste chtěla tady panu inženýrovi udělat radost ještě pozdním dítětem, to bych vám rozmluvil teda. Ani tu adopci byste nedoporučila? To bych nedoporučoval. Ne, dítě nemůže být zbraní v udržení nějakého vztahu. To je vyloučeno. To bych vám rozmluvil v prvé řadě. Dobře. No potom je zapotřebí taky hovořit s tou starší generací, že ano. Potom ještě taky samozřejmě, co ty děti vaše,
jak si počínají v životě, že jo, a tak dále. To všechno hraje roli. Ale dáme to dohromady, nebojte se. Myslíte si, že nedojde... Diváci vědí taky se. Nedojde k tomu rozvodu, že teda zůstanou spolu ti dva a že to nějak jako čas vyřeší? Já myslím, že to je geniální, co jste Heidi řekla. Čas všechno vyřeší. Nespěchejte, hlavně nic nepodepisujte, hlavně prosím pěkně se nezavazujte nějakými závazky. Nebouchejte do stolu. Ať už finančními, nebo manželskými, nebo jinými, nebo rozvodovými. Počkejte s podpisováním a s podáváním žalob a různých jiných věcí. Čas bude nejlepším lékařem. Čas, trpělivost a čas a trpělivost. Tak to je první krok, to je první pomoc. V ostatním se domluvíme potom. Dobře, já děkuju za skvělou radu, vám děkuju, že jste nám přišli říct svůj příběh a budu držet palce, ať to dopadne co nejlépe a to ten čas opravdu vyřeší. Já vám, pane doktore, děkuju za skvělé rady, vám děkuju za pozornost a budu se těšit při dalších aférách. Naschledanou, dobrou noc.